série Rychlouky. Ze série Rychlouky. Sebík online, kámo, to je fakt závislá, vole. Ty jsi koupil Piperku. To je závislá, když já si s ním zahraju, ale nejdřív si dáme rychlouku. A vydám tady to video, jo. Jako já ho můžu vydat to zítra, to ukydek, tady co bychom jako mohli vyhrát. Měl teoretik. Já se říct. Já je mu. O, dobrý. O, ty on teda vol. Ta sněhka, no já bych ho zabil. Dá si vlastně jako aj je mrtvej to. A to je go. No, ježiš, to je matlák. Počkej. Ty nemám Barleyho, ne? Jo, já mám Ricka. A tak to má někdo jiný Barley. Může už tenhle zápas padnout gol a teďka plný fakt, tak gol, tak na trefku gol. A temi, kámo, kdyby ten gol tak nebyl takový typula dolů předtím, tak už mohli vyhrát. Mám jako ty nejvící zápasy. Jo, aha, ale je to vlastně prdele, tak my prohráváme. A dobrý. To trefím, aha, tak ne no, já jsem úplná lama, netrefil jsem to, já jsem ale, to ale tlama, no tak to tohle jsme prohráli, no co už. Já to video vydám asi až zítra. No, nevadí lidi. 1-0 jsme prohráli.